Nazdar lidi, tady Nákaši a vítejte u dalšího dílu z IO Her. Tentokrát tu mám hru, která se jmenuje Hordes.io nebo Hordes.io a je to opravdu, ale opravdu výjimečná hra. Než se k ní ale dostaneme, tady nahoře na obrazovce máte odkaz na seznam videí IO Her, které jsem v minulosti točil a můžete se na ně podívat. Po případě až po skouknutí tohohle videa, pokud jste tam nějaký přeskočili nebo něco takového. Každopádně, dneska bych vám chtěl ukázat tohle tu hru, protože mě naprosto uchvátila. A to z toho důvodu, že když se řekne IO hra, tak každému naskočí takovýto 2D tečky, co požírají jiný tečky nebo takovýhle věci. Ale tahle ta hra je 3D. A nejenom, že je 3D, ale je hodně pěkně zpracovaná. Už teďko, když je v alfě, pozor, alfa, ne ani beta, ani plná hra, ale alfa, už jenom v alfě, má hodně pěkných funkcí a hodně se mi líbí, takže si myslím, že ji čeká velmi velká budoucnost. Ale je hlavně zaměřená na ten styl her, jako je WoWko. Což znamená, že je to RPGčko, nebo respektive MMORPGčko skřížený s IO hrama. A to se mi na tom hrozně líbí. Každopádně, jako vždycky tady máte jméno, můžete se pojmenovat jak chcete a můžete si vybrat dokonce klasu, tady je válečník, kouzelník, šaman a lučišník a frakci, respektive jsou tady tyhle sty a tyhle sty nevím jak se jmenují, nikdy jsem to nezjistil, každopádně tak a tyhle sty dvě frakce proti sobě bojují. Ale hlavně, co se mi líbí, je, že vy můžete právě hrát s kamarádama a každý můžete mít jinou roli, stejně tak jako ve WoWku a podobných hrách, že jeden bude tankovat, další bude léčit a pak tam budou ještě nějaký, který budou dodávat damage. No a funguje to, je to už v téhle verzi hry funkční a je to prostě to funguje, je to krásný. Takže si můžete s kamarádama zahrát, samozřejmě dá se to hrát i v jednom, to vám tady dneska ukážu, ale myslím si, že mnohem zábavnější je to hrát ve více lidech. Zároveň se mi líbí na tom to, že můžete si tady svoje postavičky ukládat. Tady máme login a když se tady kouknete, tak tady máte ID charakteru. To potom ve hře si kliknete na tohleto tlačítko, to já vám tam ještě ukážu, a ono se vám ukáže vaše specifický ID, který vy si sem vložíte a můžete se přihlásit a můžete pokračovat v tom hraní té svojí postavy, kterou jste si už vybudovali, takže v podstatě o nic nepřijdete, nezačínáte po každý od nuly, ale prostě začínáte, nebo nezačínáte, ale pokračujete tam, kde jste přestali. Tak, já si tady vytvořím postavičku a asi Variora, na tom se to ukáže asi tak nejlíp a jednu z těch fakcí nechám tohleto. Takže tak, objevujeme se na světě. Wow, super, jsme takováhle kostička, líbí se mi, že tady funguje i klikání myší, protože já se levým i pravým tlačítkem takhle rozhlížím a líbí se mi na tom právě to, že tady funguje i to pravý tlačítko, protože ve většině IO her, když kliknete pravým tlačítkem, tak vám vyjede taková ta nabídka, není to úplně vzhledný a hezký, každopádně tady to funguje velice dobře a navíc jako ve WoWku třeba, když držíte obě tlačítka, tak jdete, já teďku nemačkám žádný klávesy a normálně chodím. Samozřejmě k chození můžete používat i VSADčko a tak dále a je to fajn. Tady mimochodem vidíte našeho krále, toho se snaží zabít naši nepřátelé a stejně tak my se snažíme zabít nepřátelé, teda krále našich nepřátel. Tady, tohle je velice důležitá postavička, protože tohle je obchodník, tady můžeme prodávat věci a dostat za to peníze. Než se k tomu ale dostanu, tak tady je vaše postavička, respektive to, co má na sobě a to, co používá za itemy a co má tady za statistiky, plus je tady inventář. Tak, tohle já si teďko zavřu, dá se to udělat takhle, nebo takhle, a nebo C-čko, B-čko. Tak, jsou na to prostě klávesové zkratky, je to krásně udělané, je to promakaný a to se mi na tom právě líbí, že už v téhle fázi tahle hra docela dobře funguje. Zároveň tady potom máte ještě nějaký klany, které teda potřebuje, abyste měli level 15 a 15 000 korun, nebo zlaťáků, což já teďko nemám samozřejmě, ale je to super, že si to tady můžete takhle založit. No a tady je právě ta šipečka, kterou si můžete uložit svoji postavičku. Já vám tady to buď začerním, nebo to tam nechám, nevím, jestli budu na téhle té postavě vyloženě lpět. Každopádně si tady odsaď můžete i svoji postavičku nahrát. Tak, tady jsou potom ještě 4 servery, na kterých můžete hrát, no a to je pro začátek všechno. Ještě tady máme útoky, zatím máme odemčený jenom jeden, takže ho použijeme a používají se klávesama nad klávesnicí, čili 1, 2, 3, 4.
je to krásně nad tím BSAD, takže to funguje taky krásně. Jinak tady vidíte můj život, tady vidíte život nepřítele, kterýho mám nakliknutýho. V podstatě hráči, co hráli WoWko, budou vědět, a ti, co ne, tak ty se v tom brzo zorientujou, to si myslím. Takže tak, jinak, tohle se dá všechno odemknout, až budeme mít nějaký peníze. Jinak vidíte, že tady se válí spousta, ale spousta věcí na zemi. Takže já to tady proběhnu, pozbírám, protože při toho nikdo nevšímá, takže proč ne? Tak. A něco málo z toho už si můžeme oblíct. Otevřu si tady Bčko i Cčko. Tak, ještě budeme tady chvilku bojovat. A co jsme si to sebrali? Level 9, tohle to už si můžeme nasadit, to patří sem. Štít si můžeme nasadit, to patří sem. Prstínek je až od levelu 5 a tohle to až od levelu 6. Tak, ale hlavně máme peníze a to je super, protože si můžeme odemknout tyhle ty skilly. Každý ten první level stojí 8, takže to je relativně levný. Máme odemčený všechny 4 a postupně si je můžeme tímhle tím způsobem vylepšovat. Samozřejmě se vždycky zvyšuje ta cena toho vylepšení, ale to je samozřejmě. Tak, my máme teďko level 3, takže tak. A nemůžeme si vylepšit ještě tohleto. Každopádně já vám ukážu, co jednotlivý ty skilly umí, protože to je opravdu hodně fajn. A ještě tady pozbírám tyhle ty věci, protože ty se nám za chviličku budou hodit. Mně se obecně nejvíc líbí ten skill číslo 2, který takhle úplně vás roztočí a úplně rozseká vaše nepřátele. Teda ne úplně, ale když ho potom budete mít vylepšenější, tak to bude lepší samozřejmě. Pozor, našli jsme nějaký meč, to si můžeme tady sebrat, super, a ještě peníze. Tak, peníze a ještě něco tady na zemi. Tak, a co to máme? Máme lepší meč, 4 až 6 damage, takže si ho dáme a už nám to půjde mnohem líp, tady to rozsekávání nepřátel, to se mi na tom líbí. Krása, nádhera, paráda, tak. Nějaký rukavice tady, ty si dáme sem, tohleto je lepší nebo horší, 3, 2, 6, 2, 3, 6, relativně dobrý, stejný, 17, 9, jasně, dobře, super, tak, máme zatím nejlepší věci, co můžeme mít, máme 60 peněz, takže si můžeme vylepšit tenhle ten útok na level 2, tak, už to tam vidět. Tak, tady máme nějaký sandále, super, to si taky pozbíráme. A vidíte, jak už se nám to zlepšilo, prostě, že se zlepšujete v tom zabíjení. A tohle to jsou jenom NPCčka. Samozřejmě můžete tady potkat i ostatní hráče, ty samozřejmě můžete taky zabít. A dostáváte za to fame, který je zobrazený tady, v tomhle tom scoreboardu. Tady vidíte, že někdo už má 102 tisíc, což je docela dost. A už má level 80, někdo 99 dokonce, což je fajn, paráda. My jsme zatím level 5, takže to zatím hrotit nemusíme. A ty NPCčka se tady postupně škálujou levelama. Tady vidíte, že jsou tady nějaký levely 17, 16 a tak dále. K těm bychom teďko ještě chodit neměli. Tady jsou levely 1, tady je level 12. Obecně je docela dobrý se držet u ostatních. Tohle to byl třetí skill, který načaržuje vaše nepřátelé, respektive to, že se k ním rozběhnete. Tak, takže pozbíráme. Tak, tady nějaký amulet, sandály. Co ty sandály? Jasně, a nemáme lepší, 3, 2, 3, no máme stejný, takže tak. Jinak, proč sbírám ty věci? Protože, jak už jsem říkal na začátku, my je můžeme prodat a to je v téhle té hře ze začátku úplně hrozně super, ale mega super dobrý zdroj financí, protože já tady seberu ještě pár věcí a zaběhnu si, hele, třeba sem, pomůžeme tady těm, nebo respektive Rodrixovi, i když Rodrix tak jako trošku umírá. Ale já si věřím. Oni nám tady pomáhají i tyhle ty lučišníci. Jinak samozřejmě každá postavička má svoje výhody. Wow, zabili jsme ho. A dostali jsme docela dost XPček. Máme už level 7, což je super. Můžeme si tady něco vzít? Lepší boty, jasně. Tohle to ještě ne. A nic z toho ještě. Dobře, každopádně, tady je ten obchodník. A my mu tady naházíme všechny tyhle ty věci, co nepotřebujeme. Tohle to má level 9, to si ještě schovám. Tak. Tohle jsme si ještě nevzali, jasně, prstínek. Dobře. Tak. A on nám za to dává opravdu docela dost peněz. Podívejte, jak nám to tak tam krásně přibývá. 200, 340, 349, 350. Dobře, takže my si vylepšíme tohle ještě jednou, protože tohle budeme používat víceméně asi nejvíc a můžeme si vylepšit i tohle, protože to se taky hodí. Tyhle si dva skilly jsou takový, že je nevyužíváte pořád. Ta třetí, jak už jsem říkal, tak to je rozběhnutí se na nepřítele. A tohleto, ta čtyřka, tak to je právě když tankujete, protože
jako správný tank byste měli mít něco, čím na sobě udržíte ty moby. Ježišmarja, teď jsem se do toho pustil docela zvostra. A to je právě tohleto. Prosím, rychle. Tak, výborně, ježišmarja, to jsme... Wow, a tady je pozor, tady je nepřítel. Krása, nádhera, dobře, ale jde po nás. Japan, dobře, tak počkat, no půjdeme do něj. Tak, pojď, Japonče. No dobře, tak ne. Zůstaneme tady ve své levelové kategorii, ježišmarja, ale oni nás zabíjejí, pozor. Já vám ukážu, co se stane, když umřeme, tak se nic nestane. Zůstane nám úplně všechno, což je nezvyk tady v IO hrách. Zůstane nám úplně všechno, jak peníze, tak předměty, které jsme měli. Tohle to už si můžeme obléci, takže super. No a vy skvěle a směle můžete pokračovat dál, je to naprosto super. Rukavice, amulet. Jak říkám, sbírání těch předmětů je ze začátku úplně super, protože vám to přidělává hodně peněz. Samozřejmě peníze padají i z mobů, ale... Jo, dobrý. Já jsem se bál, že jsem to nechtěl prodat. Ale v pohodě. 380, máme na další, nemáme ještě. Devil Slime tady zabijeme. Mezi tím, co budu povídat. Každopádně... jo. Oni jste nepřišli a pokračujete dál, takže v podstatě můžete umírat jak chcete, kolikrát chcete a žádná penalizace vám z toho prostě nehrozí. V podstatě čím díl tohle to hrajete, tím jste lepší a tím víc prostě máte. Tak, pozbíráme tady nějaký peníze, tak. Jinak je dobrý se držet ostatních lidí, zvlášť když jste třeba nějaká jiná klasa než Warrior, protože Warrior toho docela dost vydrží, ale ostatní ne úplně tolik, takže když se na vás potom zběhnou nepřátelé, tak je lepší se držet u někoho, kdo vám prostě pomůže a získáte tak líp ty vaše expy. Tady vidíte, že docela dáváme i tyhle ty levely 12, jakožto Warrior. Zase na druhou stranu ten kouzelník, lučišník a tak dále mají toho útoku trošku víc a Shaman samozřejmě umí léčit. Ten je takovej, já jsem za něj teda v téhle hře ještě nehrál, ale myslím si, že se právě hodí nejvíc, když hrajete s někým a prostě léčíte ho. takže mu tím pomáháte a tady někdo s levelem 63. Takže to je fajn. Hele, tak rozběhneme se tady na toho slima, co má jméno Chicken. To je taky docela zajímavý. Tady jsou zombíci na levelu 15, to ještě není úplně vhodné se do toho pouštět. Ale mohli bychom se rozběhnout tady... Ježišmarja, medvěd. OK, tak jo. Tak se pustíme do těchhle z těch. Jajajaj, tohle to bude bolet úplně. To se mi nelíbí, ale zatím žijeme, takže v pohodě. Tak, roztočíme to. Krása, nádhera. Expy se nám plní, super, paráda. No a my pokračujeme, tak. Jinak já se pokusím v dnešním díle ještě se potom dostat k základně nepřáteli, když nevím, kde přesně na téhle mapce je, ale zkusíme to a uvidíme, jestli se nám podaří alespoň trošku zaútočit na jejich krále. Samozřejmě to bude velice zbytečná snaha, protože jak sami asi chápete a předpokládáte dobře, tak to nebude úplně tak jednoduchý ho zabít a rozhodně ne na tomhle tom levelu. Ale mohli bychom to zkusit. Level 20, možná bychom to mohli zkusit zabít. My mu dáváme dvě poškození, to není úplně dobrý. Ale pozor, to je nepřítel na levelu velice velikém, 45. To je krásný. Ale tenhle ten medvěd po něm jde a nejde po nás, což je výhoda pro nás. Tak, no já si myslím, že to asi nemá úplně cenu. Dobře, tak zabijeme tuhle tu krysu. Ano, mně se líbí, že tady je spousta nepřátel. Pojďte sem. Tak, který mají různé podoby. Tady různé kostičky a kostičky s lukem, kostičky s mečem a tak dále. Ale ne vždycky to odpovídá tomu, co to je. Tady je třeba slepice s lukem, podívejte na to. Krása, nádhera, nebo prostě krysa ve tvaru slimeu, nebo jsou tou slimeové ve tvaru kostky a tak dále. Prostě, jak říkám, tahle hra je pořád ještě ve vývoji, ale už teďko prostě hratelností je hodně, hodně daleko, takže to si myslím, že je super a rozhodně je to sranda, je to jedna z těch IO her, který... ze kterých prostě nemusíte mít takový ty depky, že jste nazbírali něco a pak jste umřeli a přišli jste úplně o všechno. Naopak si myslím, že tahle hra je pro ty lidi, kteří mají rádi hry, kde můžete prostě trávit čas a pořád
Prostě čím víc toho uděláte, tím víc toho máte a nejsou tady žádný ztráty. Jediný, kde tenhle ten aspekt těch IO her přichází do čela, nebo prostě kdy to platí, tak je když bojujete s nepřátelema. Vy za to dostáváte takzvaný fame, já už jsem to tady říkal, ale ten fame právě můžete i ztratit tím, že umřete. Takže, co se toho fameu týče, tak tam potom to je trošičku složitější. Každopádně, prozatím si s tím nemusíme lámat hlavu a prostě jenom hrát. O nic jiného než o ten fame samozřejmě nepřijdete. To je taky dobře. Ježišmarja, tady jsou nepřátelé, tak já jdu pryč. A zkusíme se tady... Hele, je tady nějaký nepřítel na levelu 6, tak toho čvachnem. Pojď. Tak, pojď. A je to lučišník. A je tu nepřítel na levelu 4. Ale toho nemůžu zabít. Z nějakého důvodu. Jak to? Nevadí. Au, my jsme umřeli. Jo, protože nás zabil tenhle ten. OK, nevadí. Dobře, když jsme tady, tak... no tady není náš král? Oni ho zabili? To je docela možný, ale wow, to jsem ještě nezažil. Fajn, tohle to nepotřebujeme, moment, já se kouknu. Máme lepší, jasně, tohle to nechceme, tohle to 3-4 máme lepší, vyhodíme... 3-4 máme lepší, tohleto je lepší než to, co máme, tohleto a pozor, tohleto je lepší štít než co máme, ale na level 13, tak já se to tady schovám a tohleto je na level 15, no a můžeme směle vyrazit na další bitvy, tak, nebo respektive bitvy, nějakého grindění všech možných věcí. Zkusíme tady nazbírat tyhle ty věci, co tady lidi nechávají na zemi, protože to se hodí, nějaký mečík jsme sehnali, super, a zkusíme je prodat, protože zase čím víc peněz, tím víc peněz a tím víc lepší, takže tak. Tady sebereme trošku XPku, pomůžeme mu, El Pro, dobře. Co je tohle, to jsou nějaký šípy, jasně to nepotřebujeme. Tak, co tady, nějaký šutráky, ale doslova, on se jmenuje Kamínek. Tady nějaká bludička, Devil Slime, OK, dobře. Fajn, budeme bojovat, hop, tak, krása, nádhera, rukavice, tady, super, peníze, taky sebereme, tohle to sebereme a zaběhneme si k tomu, čau, tak, k tomu obchodníkovi prodat nějaký věci a zkusíme si vylepšit nějaký náš skill, co vy na to, takže tohleto, je to takový zdlouhavý, škoda, že to nejde nějak se shiftem prodat. Ne, nejde, bohužel, ale bylo by to lepší, kdyby to šlo takhle jako držet shift a jenom to naklikat to, co chcete prodat, to třeba takhle funguje ve WoWku, pokud se teda nepletu, už jsem to dlouho nehrál, ale je to šikovnější, je to rychlejší, takže tak, ještě tady ty věci mu prodáme, když byly po ruce, tak. Ten štít se třeba prodával za 13 korun, ale to druhý, co jsme měli, tak třeba za 113, a to už je docela rozdíl. Tak, vylepšíme si tohleto. Tak, máme to na levelu 4 a dokonce si to můžeme vylepšit ještě jednou, takže to máme na levelu 5. A můžeme si vylepšit ještě tohleto. Paráda, a ještě jednou dokonce. Tak jo, super, tohle máme na levelu 4 a tohle na levelu 5. Tak, teďko uvidíte ten rozdíl. Na koho si zaběhneme? Tak, tady nějaký hráč. Tady by to mohlo být zajímavý na level 9. O, pozor, nějaký lepší mečík. Co vy na to? Level 9, pozor. Tak tenhle ten se nám rozhodně hodí. Tak, máme lepší mečík, super. To byla docela náhoda, že jsme to našli. Takhle. Jo, super. Tak teď to bude ještě mnohem lepší. Tak, běžíme na nějaký nepřátele. Zavřu tohleto. Kde pak tady uvidíme někoho level 12, hele, mohli bychom se tady rozběhnout na tuhle krysu, tak pojď. Ale no tak. Tak ale nebudu tě tady nahánět po celý mapě. Tak, pomohli jsme nějakému chuligánovi tady, dostali jsme za to peníze. Tak. Dobrý. Já si to takhle posunu sem dolů, abych věděl, co dostáváme. Tak. Dobrý, super, za to jsme taky dostali XPky.
Oh, pozor, tady po nás jdou krysy, tak je hezky takhle natočíme, paráda, paráda. No vidíte, jak to jde krásně. Ježišmarja, tady to je, wow, tady to je roztočený. Tady jsou levely 12, nějaká chicken, super, tak jo, tak tady je to pro nás úplně ideální, už máme level 12, takže tak, vydáme se tady k tyhle slepici, roztočíme to, no budeme bojovat. Tak, teďko přijde tenhle ten chuligán a roztočí to tady taky, pokud se nepletu, tak, krysa. Jediný, na co jsem nepřišel, je jak si změnit klasu, respektive myslím si, že to asi nejde, což je docela škoda. A pozor, tady je lepší meč, ale ten asi ještě nebudeme moc použít, ten je až na level 15, ale super, je super ho mít, protože nevím, jak se to dá změnit, jestli se třeba z Warriora dá přejít na mága nebo třeba na něco jiného, ale vzhledem k tomu, wow, podívejte na to. Vzhledem k tomu, že si můžete tu postavu jednoduše založit a jednoduše i potom načíst, tak to zase není takový problém, protože si jednoduše uložíte IDčka těch postav a můžete to střídat a jo, je to respektive účinný, jednoduchý a tak dále a tak dále. Tak, vrazeme si sem, tak zkusíme je tady posekat, i když ježišmarja, docela nám dávají. Tak musíme se trošku činit, aby jsme neumřeli, což se možná stane. Tak, šup, ale pozor, někdo nám pomáhá, takže paráda, paráda. Jo, dobrý, přežili jsme, dobrý, tak jo. Zombie 15. level, tak se tady s ním pohrajeme. A tohle to už můžeme, dobře, takže lepší štít, paráda, paráda. Tady se nám to bude hezky expit. Nevím, jestli jsou tady někde party, že bychom jako byli v party s pár lidma a mohli si rozdělovat XPčka, to nevím, jestli tady funguje. Každopádně myslím si, že všichni, co čvachnou do nějakého moba, z něj dostanou potom po jeho smrti XPčka. Což by bylo fajn. Tak, roztočíme to tady. To je super tenhle ten útok, ale zemřeli jsme dobře. Mně to nevadí, protože já jsem se chtěl stejně za chviličku vracet k obchodníkovi. Takže já si tady zapnu tohle, vezmu si tohle, 23, 24, 24 je lepší, tak máme lepší štít, paráda, tohle jsou nějaký lepší rukavice, tohle to ještě nemůžeme, to nás čeká na levelu 15, 7 až 13, 8 až 13, my máme lepší a tohle to, 4, 4, 11, rozhodně tohle to je lepší, tak si to vezmeme. No a paráda, ještě jsem nepřišel na co je tohleto a tohleto, protože to jsem zatím nenašel. Já jsem to teda zkoušel jenom chviličku, ale no, prostě jsem to nenašel, no. Tak, tohleto, co ty boty? No, taky na levelu 15, OK, tohleto můžeme prodat, to už nepotřebujeme. Tak a už máme zase 800 peněz, 924, už máme skoro 1000, takže možná se nám podaří získat nějaký další skill, 1054. Nebo 1500 vlastně. Takže si ještě chvilku počkáme, ještě chvilku budeme tady lézt a budeme sbírat peníze. Tak, tady se zase někdo točí, tady jsou nějaký věci zdarma na zemi, to je vždycky super. Každopádně čím jste dál, tím tam jsou ty věci samozřejmě lepší a víc peněz padá. Pojď ke mně, tak. Zaběhneme si tamhle, ují, roztoč, tak. Pojďme. Tady vidíte slepici ve tvaru slajma. Taky dobrý. Tak, už. Tak. A op, roztočíme to. Máme level 14, už skoro 15, což je super. Já bych se chtěl dostat aspoň na tu 15, aby jsme si mohli equipnout nějaký ty další věci. Rotten zombie. Tak jo, jdeme na to. Roztočíme to tady. Foul zombie 17. Ježišmarja, ale pozor. To je docela nebezpečný tady, to jsem si možná trošku moc věřil. Tak roztočíme to, ve chvíli, kdy dostaneme level 15, tak by se nám, ano přesně tak, měl doplnit život, což nám zachránilo život. Tak, a pojď jedna kryso. Tak, super, máme level 15, utečeme tady odsaď, alespoň prozatím. Tak, hop. Co se to děje? Ano, my jsme použili ten chargeovací skill, ale jaksi se nám neúplně načetl a my jsme běželi pomalu. to je spíš bug v téhle té hře, ale tak nevadí. Wow, tady je nepřátel, to je super, tohleto. Dobře, útočíme, tak, s nepřáteli zatočíme, tak.
Super, tohle to sebereme, pakliže to půjde. Tak, super, paráda, máme 15 a skoro 16, nebo respektive půlku 16. levelu. Takže se tady na chviličku zastavíme. Ještě se beru tohleto, protože to jsou peníze pro nás. A koukneme se na to. Takže můžeme použít tenhle ten meč, paráda. Můžeme použít tyhle ty boty, paráda. A tohle je až na levelu 17. Jak jsme na tom tady, 12, jo, to máme lepší, tohle to máme lepší. 4, 6, jo, tohle to je, řekl bych, lepší. Tak, super. Dobrý, čili tak. No a závěru dnešního videa, protože já už se blížím k 30 minutám, tak to nechci zbytečně prodlužovat, ale závěrem dnešního videa bychom se mohli vydat někam směrem do někam. A mohli bychom zkusit najít nepřátelskou základnu a zkusit na ně zaútočit, protože to by mohlo být docela fajn. Mimochodem, tohleto je hra, kterou bychom rozhodně mohli si zahrát na streamu, pokud to samozřejmě půjde, nevím, nejsem si tím úplně jistý. Každopádně by to bylo fajn a mohli byste se ke mně přidat. A pakliže by se nám docela dobře dařilo, tak bychom mohli nastřádat těch 15 000 na nějaký klan a mohli bychom si tady založit vlastní klan. Ježišmarja, a tady jsou desítky, sedmnáctky. OK, OK. Kam vede tahle cesta? A správně, správně, tak jsme našli nepřátelskou základnu. Tady můžeme sebrat nějaký věci. Pozor, někdo po nás jde, a to nám nevadí. Já se tady nechám zabít tímhle s tím levelem 100 chráničem, ochráncem krále, ale král tu není, nebo ho aspoň zatím nevidíme. Každopádně tohleto je základna nepřátel, takže sami můžete vidět, že když byste se sem někdy náhodou dostali, tak zaprvé máte velký problém v podobě těchhle z těch strážných na levelu 100. Jsou tu dva, pak je tady tenhle ten obchodník, který má taky level 100 a pak tam najdete krále. Jak to, že tenhle ten má čepici? Podívejte na to, on má normálně korunu na hlavě, wow. Super, má level 71. Každopádně našli byste tady krále, který má 100 000 životů, což je docela dost na poměry téhle z té hry, takže to taky nebude úplně jednoduchý. Tohle to samozřejmě taky vychází z WoWka, kde tyhle ty věci taky můžete dělat. Takže tak, my tady máme našeho krále. Kolik má? Ano, má 100 000 životů, má level 100. A jo. Já si myslím, že to nebude úplně lehký úkol ho zabít, ale o to bude samozřejmě záživnější. Tak. Ještě se tady rozběhneme na slepici. Pojď sem, neutíkej. Jo, tohle je Traveler. To jsou mimochodem NPCčka, tenhle ten Traveler. A slouží k tomu, že když se sem dostane nějaký z nepřátelské frakce, tak on na nich může získávat fame, respektive ty body, které dostáváte za zabíjení opačných, respektive nepřátel z řady hráčů. Ano. Prostě PvPčkem. Takže i zabíjením těchto z těch travelerů se dají získat ty fejmové body. Já nevím, jestli je to tady někde vidět, kolik máme fejmu. Nula, jasně, je to vidět tady. Když bych zkusil najít někoho, hele, tady je Neptrítel, má level 17, což je relativně vyrovnaný a je to šaman. Což znamená, že on tady léčí svoje kámoše a léčí i sebe, jaj. Tak to asi nebude úplně jednoduchá věc tady. OK, tak pojď sem. Já jsem si myslel, že bych vám zkusil ukázat, jak to vypadá, když někoho zabijete, ale on se stíhá léčit dřív nebo rychlejc, než my ho stíháme zabít, což je škoda. Jaj. No a mezi tím ještě léčí své kamarády. Dobře, nevadí. Co kdybychom zkusili tamhle? Ne, to je Pebble. OK, dobře, tak. Hele, Traveler, tady je. OK, můžeme zkusit načaržovat Travelera. Pojď. Tak, což je to NPCčko. Není to žádný hráč, ale je to Traveler. Tak, a zabili jsme ho a dostali jsme 10 fejmů. Tady vidíte, že máme 10. A ve chvíli, kdy někdo nás zabije, teď se necháme zabít. No, zabij nás už. Tak. Jo, on nás zabil někdo tenhle. Ve chvíli, kdy nás zabije nějaký nepřítel, tak my právě o ty fejmy přijdeme. Což je to kompetitivní na této hře. Wow, pozor, teďko se samotný král vydal do bitvy. Wow, dobře. Tak jo, každopádně ode mě to bude pro tuhle tu hru už všechno. Šlo mi o to vám ji tak nějak představit, ukázat, že je to taková hodně zajímavá IO hra. Ještě jednou připomínám, když tady nahoře kliknete na to íčko, tak tam je seznam
všech ostatních IO her, který jsem natáčel, můžete na to kouknout teďko po videu. Ale rozhodně mi dejte vědět, jestli se vám tahle ta IO hra líbila a jestli byste chtěli, abych v ní pokračoval, protože já bych rád. A možná by to bylo zajímavý, nevím, jak moc by to šlo natáčet, protože tyhle ty grindící hry zase nejsou tak úplně záživný natáčet. Možná by se to dalo třeba jenom streamovat nebo něco takového, ale rozhodně mi můžete rád vědět, jestli se vám tahle hra líbí a jestli chcete, abych v ní pokračoval. A rozhodně budu rád za nějaký like, hezký komentář, případně odběr, pokud to ještě nemáte. Já tady načaržuju tady diskotripa. Pať, já o toho nemůžeme. Dobře, nevadí, tak jo, já se s váma loučím, mějte se krásně a tato hnědá kostička s modrýma ťapíkama a šedýma zbraněma se s váma loučí. Mějte se krásně a čau čau.